Tak ještě jednou pro vás to budu opakovat, protože to, když jsou připojení online, neslyšeli. Ve své prezentaci vám představím architekturu knihoven. Děláme si krátký historický exkurs vlastně o tom, jak vznikaly knihovny a co na ně mělo vliv. Potom vám krátce představím Metodické centrum pro výstavbu a rekonstrukci knihoven, kde působím, a potom si ukážeme příklad dobré praxe z českých knihoven a zahraničních. A také si řekneme, jak by knihovna měla vypadat, aby splňovala funkci komunitního centra a vyhovovala službám 21. století. Ještě se zeptám, jestli vám něco říká architektura knihoven, jestli jste se s tím někde setkali, protože když já jsem studovala vlastně knihovnictví, tak už jsme tento předmět neměli, dřív se vyučoval, já byl součástí oboru. Vůbec? A ještě jsem chtěla říct, že kdykoliv, kdyby jsme měli nějaké dotazy, jak online, tak živě, tak mě klidně zastavte a ptejte se. Takže architektura knihoven. Architektura knihoven je vlastně stará jako civilizace sama. Vzniká vlastně s objevem písma, kdy měl člověk potřebu zaznamenávat informace. A vlastně na ty zaznamenané dokumenty je potřeba dál někam ukládat. A zde začíná vlastně architektura knihoven. Co ovlivňovalo architekturu knihoven a ovlivňuje dodnes? Společenská funkce knihoven, protože jinou funkci měla knihovna ve středověku a jinou třeba dnes. Dále je to přístupnost a obsahové zaměření fondů, vnější forma a uložení dokumentů, protože ve starověku byly svitky, dneska už máme klasické knihy nebo e-knihy, databáze. Samozřejmě velikost knihovního fondu, vývoj společnosti a technologie, samozřejmě poslední věc, velmi důležitá, stavební sloh. Knihovny ve starověku, vlastně tím bychom úplně začali, i když knihovny se objevovaly už dříve, ale zde se vlastně datuje architektura knihoven. Knihovny ve starověku byly většinou součástí chrámu, lázní a škol. Knihovny byly určeny jen pro ty privilegované vrstvy. Byly to velké honosné sloupové sály s bohatou sochařskou výzdobou a nezbytnou součást tvořily různé sochy, byst a bysty významných osobností nebo bohů. Dokumenty byly ve formě svitku, buď na papíru nebo pergamenu, a byly ukládány, nevím, jestli to tady vidíte, do takových dřevěných výklenků ve zdi. Vidíte to tam? Nemohli bychom třeba trošku zasnout? Vlastně v těch knihovnách žili i písaři, kteří vlastně opisovali na ty svitky, přepisovali ty svitky. Asi nejznámější starověkou knihovnou určitě znáte je Alexandrijská knihovna, která byla součástí komplexu budov muzejnu a zároveň to byla nejstarší starověká univerzita. Tato budova měla asi 10 sálů, které byly vzájemně propojené, a každý ten sál se věnoval jednomu oboru nebo jednomu poznání. Bohužel tato knihovna se nedochovala, ale v roce 2006 vznikla její nová budova Alexandrijská knihovna, kterou postavil norský ateliér Snoheta. Jediná dochovaná starověká knihovna je Celzova knihovna, která se nachází na území dnešního Turecka, kde se taky nacházela v komplexu budov. Měla 3 podlaží a to průčelí to byly 4 sluchy bohyně nesrdnatosti, inteligence, poznání a odvahy. Takhle vypadá dnes a takhle vypadala asi ve své době. Je to vlastně virtuální rekonstrukce, kterou vytvořil maďarský grafik Adam Nemeth. Jo, vidíte, bohatě obkládané mramorem, barevný mramor, barevné sochy. Dále, tady už jsme ve středověku. Na podobu knihovém ve středověku zde se hrál silnou roli vlastně nástup křesťanství,
kdy centra vzdělanosti byly soustředěny při klášterech a důležitou součástí samozřejmě těch klášterů byly ty knihovny. Knihovny byly také součástí kostelů nebo církevních úřadů, a všem ty knihovny to byly jenom maličké místnosti, nemyslete si, že máme před sebou nějakou obrovskou místnost. Knihovny obsahovaly tak od 50 do 500 svazků a jsou nedílnou součástí knihoven byly skriptoria, kde vlastně ty knihy vznikaly anebo se přepisovaly. Ty knihy byly samozřejmě bohatě iluminované, tady mám příklad. A potom vám ještě řeknu, proč tam má nějaký řetěz ty knihy. Znáte to někdo, ty knihy z řetězy? Říká vám to něco ne. Používaný materiálem byl pergamen, ale jeho cena byla příliš vysoká, protože byl náročný, velmi náročný na výrobu. Ten fond byl přístupný vlastně jenom úzkému okruhu uživatelů, což byli mniši, kteří knihy přepisovali a církevní hodnostáři. Knihy se ukládaly do takovýchhle truhel nebo skříní, jak je vidíte na obrázku, zde vidíte písaře. A ještě tady mám takovou zajímavost, že na výrobu jedné knihy byl potřeba vlastně jeden pergamenový list, tvořil 4 knižní stránky, takže na knihu o 1000 stranách bylo potřeba 250 ovcí. Jedna kniha taková vznikla měsíce, někdy až roky. Nejjemnější pergamen se používaly dokonce jehňata a používala se i kůže nebo z nenarozených jehňat, tomu se říkal děložní pergamen, ale to bylo určeno opravdu velmi privilegované vrstvy, jako byly vladaři, protože ten pergamen byl opravdu jemný a měl skoro podobu papíru. Zde už jsme ve vrcholném středověku, kdy knihovny stávají součástí nově vznikajících univerzit. Knihovny mají podobu pultových knihoven. Ty vzácnější výtisky jsou právě přivázané těmi řetězy, tomu se říkalo libry catenáty. Jedna z největších univerzitních knihoven v té době byla na Sorboně a tam měla dokonce fond rozdělen na prezenční a absenční. Ten prezenční, to byly vzácné tisky, bylo tam asi 300 kusů a říkalo se mu Libraria Magna. A té malé knihovně, to jste si mohli, to byly většinou kopie dokumentů a mohli jste si je odnést i mimo budovu Libraria Parva, se tomu říkalo. Potom podoba knihoven se mění samozřejmě s tím, že pergamen je nahrazen papírem, ten se dostává do knih až ve 12. století. Papír sem přivezli Arabové v 11. století do Španělska a tuda a se dál šířil do Evropy. Další vliv na knihovny měl samozřejmě vynález knihtisku Johanna Gutenberga v roce 1447, kdy se výroba knih snížila a dostala se i k širším lidovým vrstvám. A v té době také vznikají první šlechtické knihovny. Tady mám příklad klasické pultové knihovny. Je to univerzitní knihovna v Merton College. Je to nejstarší knihovna v Anglii a zároveň nejstarší akademická knihovna na světě. Její podobě pracoval William Humberville. Vidíte ty pulty a knihy, které byly připoutané řetězy, tedy to je novodobější fotka, starší jsem nenašla. Potom je další významnou knihovna rodu Malatestu, tak tu nechal vybudovat italský aristokrat Malatesto Novello. Je to první občanská knihovna a je to taky jediná knihovna na světě, která v sobě spojuje principy humanistické a církevní architektury. Proč? Protože ta knihovna vlastně sloužila měšťanstvu, ale má podobu chrámové lodi. Měla také speciálně navržená okna, které byly určeny, poskytovaly takové světlo, aby prostě lidi měli dostatek světla při čtení. Tak opět vidíte ty řetězy. Důležitý vliv na podobu knihoven a jejich architekturu měli také bohatí měšťané a mecenáši. Ty oslovovali totiž tehdejší významné umělce. Zde vidíte na obrázku Medičejskou knihovnu svatého Vavřince. Je to jeden z nejvýznamnějších architektonických počinů
nejznačnějšího umělce Michelangela Buonarroti. A tato knihovna také představuje významný mezník mezi středověkou a sálovou knihovnou, o kterých se budeme bavit za chvíli. Další ještě důležitou knihovnou z této doby je Baudelaireova knihovna. Je to první veřejná knihovna vůbec. Nachází se v Oxfordu a je pojmenována po svém mecenáši Syru Baudelaireovi, který věnoval této knihovně obrovské množství knih a nechal pro něj vybudovat nechal vybudovat speciální skladiště Baudelaireanu. A zde také poprvé vidíme jiné stavění knih. Knihy jsou zde poprvé postaveny hřbetem a na vysoko, jak se staví dodnes. A zde už se dostáváme dále do baroka. Baroko, co to je baroko? Baroko, to je velkolepost, to je monosnost. A podle toho vypadají i ty sálové knihovny. Při návrhování barokních knihoven bylo dbáno na každý detail. Byly to pompézní, reprezentativní, dekorativní, velice hojně zdobené knihovny. Jiní stály podél stěn a nedílnou součástí těchto knihoven byly globusy, bysty, mapy, sochy. Na obrázku vidíme klášterní knihovnu El Escorial v Madridu. V pozdějších dobách, nebo ve vrcholných dobách toho baroka, pak forma převládá nad účelem, to se potom zmíním později. Tady mám na ukázku typickou barokní knihovnu v Čechách. Je to teologický sál starohorské knihovny, která vznikla, která je součástí starohorského kláštera, nejstaršího premonstrátského kláštera u nás. Pochází z roku 1143. Opět vidíte ty globusy, sochy, bohatě zdobené stropy. Pak tady mám takovou zajímavost, to je univerzitní knihovna v Coimbře v Portugalsku. Jedná se o tři sály bohatě zdobené a pozlacené. Obsahuje 300 000 svazků svázaných v kůži. Touto zajímavostí je, že od 18. století tato knihovna jako obranu před hmyzími škůdci používá netopíry. A tady ten pán původními plachtami, které jsou myslím někde z Ruska, zakrývají ty stoly, aby ochránili ten nábytek před netopířím trusem. Toto dělají každý večer, rok co rok. Další významnou budovou barokní je benediktinský klášter v Admontu. Je to jedna z největších klášterních knihoven vůbec na světě. Architektonické uspořádání a design vyjadřují ideály osvícenství a všeobecné přístupnosti ke vzdělání. A zde máme už vlastně to baroko, kdy převládá forma nad účelem, kdy vlastně knihy ustupují do pozadí a knihovna vlastně ztrácí svůj původní význam a hlavně je tam, že jsou tam ty sochy, globusy a knihy tam prostě vůbec nevnímáme, vnímáme jenom tu bohatou dekoraci. Zde už se dostáváme k tomu, jak vypadají knihovny dnes, už se blížíme do současnosti. Již od poloviny 17. století začala realizace osvícenské myšlenky, což je zpřístupnění všeho poznání každému prostřednictvím vědeckých knihoven. Jedním ze spouštěčů byla i francouzská revoluce, která umožnila obrovský příval knih a vlastně měšťanská společnost se změnila na občanskou. S knihovny se tedy stává veřejná instituce, která je určena širokému obyvatelstvu. To je to době architektura knihoven ovlivněna také technickým pokrokem ve výrobě knih, kdy se proces zrychluje a z knih se stává masový produkt. V této době také narůstají časopisy, vydává se strašně moc časopisů. Jsou nové techniky ve stavitelství a samozřejmě mění se i profese knihovníka, který jeho úkolem už není jenom prostě se starat o knihy, ale starat se i o uživatele. Převrat nastává potom v architektuře knihoven, kdy italský architekt Leopoldo della Santa definoval schéma rozdělení barokní budovy na části nebo barokního sálu na části sklad, čítárnu a pracovny pro knihovníků. Říká se tomu trojčlennost knihovního prostoru.
Na prvním místě je tedy funkčnost a, jak jsem říkala, je to začátek vývoje typologie specializované na výstavbu knihoven. Současně vznikají velké národní knihovny, to souvisí s tím nárůstem té knižní produkce, a ve Velké Británii byl v roce 1850 vydán zákon, který povoloval ve čtvrtích bezplatně budovat veřejné knihovny, to se potom dále přeneslo do Spojených států. Tady mám typickou národní knihovnu z 19. století, je to Bibliothèque Saint-Geneviève, neboli knihovna svaté Genovéfy, je to v Paříži. Je to nejvýznamnější knihovní instituce celé Francie a je přelomová v tom, že architekt Henri Labrouste použil železo jako stavební materiál a místo toho, aby to skryl, vidíte ty obrovské litinové sloupy, tak ho tam nechal jako dekorativní prvek zdobný. Tady mám první veřejnou knihovnu v Spojených státech amerických. V Bostonu je to vlastně první knihovna, která byla postavena přímo za účelem poskytovat veřejnosti dokumenty, knihy a své služby. Tohle její podoba, bohužel ta knihovna už nestojí, byla v roce 1899 zbourána a přesunuta na jiné místo. Důležitým předělem v architektuře knihoven je také vznik Americké asociace knihoven, neboli ALI, která v rámci definice služeb knihoven pro veřejnost také definovala pravidla pro prostory knihoven, které platí mírné obměně vlastně dodnes. Že knihovnická budova by měla být navržena s činnostmi, které ta knihovna bude poskytovat, že vnitřní uspořádání musí být navrženo předtím, než by se bude koncipovat exteriér, půdorysné řešení musí umožňovat rozšíření, knihovna samozřejmě musí být navržena i vhodně i pro zaměstnance, aby veřejné prostory musí být koncipovány tak, abychom dosáhli co nejmenšího počtu dohlížejícího personálu, což je hodně nadčasové v té době. A vnitřní prostory musí mít dostatek přirozeného osvětlení ve všech částech budovy. Vlastně tady těmito pravidly se řídil švédský architekt Erik Gunnar Asplund, který je autorem městské knihovny ve Stockholmu. A tahle knihovna je vlastně takovým vývojovým mezníkem, kdy končí období historické a začíná období moderní architektury v knihovnách. On sám předtím, než vlastně vyprojektoval tuto knihovnu, tak jel s knihovníkem téhle knihovny do Ameriky na studijní cestu, aby poznal vlastně, jak fungují veřejné knihovny ve Spojených státech. A potom z těchto poznatků potom vycházel, že navrhoval prostor pro tuto knihovnu. Takhle to vypadá vevnitř. Vlastně hlavním prostorem je čtvercový vestibul s tou kupolí, kterou jste viděli na obrázku předtím. To je ten hlavní prostor, tady toto. Z tohoto hlavního prostoru vedou dvě hlavní komunikace. Jednak čítárně a oddělení periodik a druhá do dětského oddělení a do šatén. Samozřejmě ten architekt Asplund nezapomněl na to, aby na sekundární prostory, aby byla snadná komunikace i do těch sekundárních prostorů, jako jsou výstavní haly, přístup do prostoru pro zaměstnance a tak dále. Nyní už se dostáváme do současnosti. Co mělo největší vliv na knihovny v dnešní době? Byly to samozřejmě nové stavební materiály a technologie, jako je beton, sádrokarton. A největší vliv asi na podobu knihoven má informační a komunikační technologie. Vlastně v roce 1970 byl spuštěn ARPANET a potom v roce 1992 postupné zavádění internetu do knihoven, což mělo vlastně velký vliv na interiéry knihoven a také nové druhy knihovního mobiliáře. V knihovnách se začaly objevovat technické pomůcky nebo technické vybavení, jako první to byly kopírky, pak skenery, později samoobslužné výpůjční pulty a podobně. Tady mám Centre Georges Pompidou. Vlastně Centre Georges Pompidou vzniklo na popud tehdejšího francouzského prezidenta, kdy požadoval obrovské nebo velké multifunkční kulturní středisko, jehož součástí bude i knihovna.
Na tuto budovu byla vypsána mezinárodní soutěž a vyhráli architekti, kteří přišli s revolučním návrhem, že odmítli veškeré tradiční uspořádání a jako priority si určili vytvořit dostatek prostoru. A právě ten revoluční návrh spočívá v těch přiznaných technologiích, kdy všechny ty technologie jsou vyvedeny ven. Takže nosná ocelová konstrukce budovy je vysunuta, takže vypadá, jako kdyby budova byla celou dobu pod lešením. A díky tomu je vevnitř obrovský prostor a není, ten prostor není limitován těma příčkama. Všechny komunikace a rozvody, jako je voda, klimatizace, výtahy, větrání, jsou také vedeny venkem. A každá má jinou barvu. Elektřina má modrou barvu, vodovody si žlutou, větrání bílou. Je to budova, první budova, která byla postavená ve stylu high-tech architektury. Podobné principy jsou použity i na interiéru v kampusu v Bohunicích. Nevím, jestli jste tam byli. Další takovou přelomovou budovou je Centrální vědecká knihovna Technické univerzity v Delft v Nizozemí. Její autorkou je Francem Hubenová a její ateliér Mekanů, to je nizozemská architektka. Ona vlastně tuto budovu navrhla jako vrstvu krajinného reliéfu, kdy střecha knihovny porostlá trávou, se na jedné straně zvedá a na, jako terénní vlna a na jedné straně se dotýká země. Ten kužel, co vidíte, to je vlastně hlavní prostor a jsou tam a tím kuželem vlastně proniká světlo do té knihovny. Takhle to vypadá vevnitř. Proč je tak významná jako z hlediska architektury? Protože je to, když vstoupíte do té budovy, tak ta celá budova je prosklená a vidíte všechno, co se děje uvnitř té budovy, včetně toho, co dělají zaměstnanci s těmi knihami, takže dochází k odpojení veřejného prostoru a budovy jako veřejné instituce, to bylo poprvé, může to právě v této budově. Další významnou budovou je veřejná knihovna v Seattlu, tu asi všichni znáte, od nizozemského architekta Rema Koolhaase, jeho ateliéru OMA. Rem Koolhaas tuto budovu navrhl jako veřejný prostor pro cirkulaci informací mezi všemi médii. Jedná se o 11 podlažní budovu, která se skládá z 5 hlavních bloků, které na první pohled působí jako nesourodý celek, ale každá z těchto platform je definována tak, aby maximálně splňovala svůj účel. Projekt budovy byl pojat tak, aby veřejný prostor, například čítáren, zůstal veřejným prostorem a nebyl narušován jinými funkcemi. On sám přitom, když to projektoval, tuto knihovnu, tak on sám řekl, že řešení našel v odpovědi, knihovna se z prostoru ke čtení proměňuje na společenské centrum s mnohonásobnými kompetencemi, což platí dodnes. Další velmi zajímavou knihovnou je knihovna tady kousek, je ve Vídni. Je to knihovna a vzdělávací centrum ekonomické univerzity, která se nachází v kampusu. Autorkou je britská architektka iráckého původu, Záhady, která jako jedna z prvních používala při návrhování budov algoritmické projektování je vlastně metoda architektonického navrhování pomocí počítače, algoritmů a manipulace s rovnicemi. Ona má velmi futuristický vzhled a má velmi futuristický interiér, takže když tam vstoupíte, připadnete si jak vesmírné lodi ze Star Treku. A vás poprosím to video, nebo já vás poprosím. Uvidíte, že od vestibulu se volný prostor zvedá do výše 6 pater, které mají propletené rampy, schodiště s rozmanitými průhledy, mosty, galerie a terasy. Tak to můžeme pustit bez zvuku. Já to zkusím, jenom si to půjdu. Jo? Mhm.
Tak zeptám se, jestli jsme slyšet. Online. Protože jsme přepli mikrofon, tak se ptám. Ano, je slyšet. Ještě k té, architektce záhady. Ona se dělá, jestli si pamatujete, návrh blogu na Národní knihovnu, kterou kde zvítězil pan architekt Kaplický, tak ona byla jednou z poradkyní v té mezinárodní komisi, tam se dělá. Zde se vrát zpátky ze zahraničí do České republiky. Do roku 89 byly postaveny jenom 4 budovy primárně pro knihovny. Zde bych zmínila městskou knihovnu Most, která je první moderní účelová knihovní budova vůbec v České republice. Zajímavostí této knihovny, že se zde nachází nejdelší lustr v Evropě, ve tvaru dvojité šrobovice, který, když se knihovna zhasne, tak krásně když se knihovna zavře, tak krásně prosvětluje celou tu budovu, vlastně celou tady tu skleněnou fasádu. Autorem lustru je pan Vladimír Procházka. Další významnou budovou tady na území Čech je Národní technická knihovna ateliéru Projektil. Tato budova má podobu zaobleného čtverce a je zajímavá tím, že nemá jeden hlavní vstup, ale 4 hlavní vstupy, protože neslouží jen primárně pro tu knihovnu, ale i pro ostatní instituce, které jsou kolem. V budově dominuje obrovské atrium s betonovými stěnami, které je pokresleno avantgardními kresbami rumunského výtvarníka Petro Vyše. A knihovna je navržena jako jeden pulzující, interiér knihovny je navržen jako jeden pulzující organismus. Vlastně vidíme vevnitř, jak to vypadá, že první nadzemní podlaží a druhé nadzemní podlaží má charakter veřejných služeb, kde je kavárna, přednáškový sál, výstavní prostor, pobočka městské knihovny a dokonce noční studovna. Další významnou budovou i mezinárodně oceněnou je studijní a vědecká knihovna Hradci Králové, opět z ateliéru Projektil, která má objekt půdorysného tvaru písmena X a je perforován kulatými okny zvolenými schopnost vytvořit intimní a soustředěné vnitřní prostředí. Vestibule je velkorysý prostor, z něhož návštěvník vstoupá světelným tubusem ke knihám a informacím. Nyní už se dostáváme vlastně k samotnému metodickému centru, kde působí, jak jsem říkala. Co předcházelo vzniku metodického centra pro výstavbu a rekonstrukci knihoven? Předchůdce metodického centra bylo do roku 2011 takzvané technické ústředí knihoven, které poskytovalo knihovnám tiskoviny a občas nějaký mobiliář. Působil při Národní knihovně, poté při Moravské zemské knihovně a teďka v roce 2011 toho odkoupila firma Cejba. Je to firma, která se zabývá výrobou knihovnického mobiliáře. V roce 2016 byl realizován průzkum prostorového a technického vybavení, který realizovala Národní knihovna a Moravská zemská knihovna. A z průzkumu vyplynulo, že ve třetině veřejných knihoven v posledních 20 letech neprobíhala žádná investiční akce ani obnova interiéru, což samozřejmě souvisí s návštěvností. Protože pověrovým sdělením zastaralého interiéru je, že i obsah a služby budou zastaralé. V roce 2018 vzniklo metodické centrum a za podpory Ministerstva kultury a České republiky a bylo dotováno z programu VISK 1. Co je poslání metodického centra? Podporovat výstavbu a modernizaci knihoven, být zdrojem informací, umožnit vzájemnou výměnu zkušeností a sdílet aktuální trendy z architektury knihoven. Co patří mezi klíčové činnosti metodického centra? Napravo vidíte webové stránky metodického centra, kde jsou vlastně zhrnuty veškeré informace, co se týká výstavby a architektury knihoven. Takže poskytujeme konzultace a poradenství při výstavbě, rekonstrukci či modernizaci knihoven. Jak to vypadá? Napíše mi knihovnice nebo zřizovatel, že potřebují poradit s obnovou interiéru, tak tím předám třeba kontakty na architekta nebo designera. Když mají návrh architektonický od
odborníka, tak to konzultujeme spolu se zřizovatelem knihovnicí a architektem, jestli to odpovídá těm knihovnickým činnostem, jestli to bude vyhovovat třeba uživatelům. Máme kontakty na ověřené dodavatele a architekty. Jsem chtěla upozornit, že doporučí dodavatele a architekty, kteří se podíleli na realizaci knihoven. Součástí vlastně webu metodického centra je záložka příklady dobré praxe, kam vkládám knihovny, které mohou sloužit jako inspirace ostatním knihovnám. Pořádáme semináře a vydáváme metodické materiály. Minulý rok jsme vydali metodický pokyn pro postupy rekonstrukce knihoven. A samozřejmě budujeme příruční knihovnu na téma architektura knihoven. Chtěla jenom se tady zmínit, že jsou tam bohužel sama zatím na to metodické centrum, takže mám na starosti všechny knihovny v České republice, ale opět to mám moc. Co je posledním počinem metodického centra, tak je to databáze staveb a v České republice. Tato databáze navazuje na původní databázi, kterou spravoval SKIP spolu s Národní technickou knihovnou do roku 2005 a jsem se rozhodla, že by bylo dobré ji obnovit, aby knihovny měly vlastně přehled i ostatní, jaké knihovny máme v republice, kdy byly postaveny, kdo je projektoval. Začátkem tohoto roku jsme uspořádali výstavu na téma architektura knihoven. Je k dispozici na tomhle odkaze a na webu metodického centra, takže kdybyste si chtěli podívat do knihoven, které jsou třeba ve Středočeském kraji nebo Západočeském kraji, máte možnost prostřednictvím této výstavy. Bylo tam vybráno 15 knihoven s ohledem na zajímavé architektonické řešení a použité interiérové prvky. Zároveň spolupracujeme s Fakultou architektury Vysokého učení a technického, kdy spolu s pedagogem vypustíme ateliérové zadání pro studenty, které se jmenuje Knihovna pro 21. století. Pan architekt vyučující si vytupuje 4 knihovny, které mu zašlu. Ze seznamu si vytupuje ty 4 knihovny. On je potom spolu navštívíme se studenty, porozprávají se, oni si prohlédnou tu knihovnu okolí, promluví si s knihovnicí a potom vytvoří vlastně ideový návrh. Tohle je ideový návrh Branova nad Jí spolu s tím a spolu s modelem a mají to vlastně jako semestrální práci. Nyní už se dostáváme k tomu, jak by měla knihovna, nebo co knihovna potřebuje, aby mohla fungovat ve 21. století. Jak jsme viděli, knihovny si v průběhu času prožili velkou spoustou změn. Dříve působily jako místa, kam si člověk chodil vyhledávat informace. Dneska je zde však zde informace tvoří a sdílí s ostatními, přičemž tyto informace se nemusí nacházet přímo v knihovně samotném, ale knihovně jsou jen fyzický prostor, ale i virtuální prostor. Knihovny nyní tedy slouží primárně jako místa pro lidi, nikoli pro dokumenty a proto by měly ty prostory odpovídat potřebám těch uživatelů. Architekti hovoří o takzvané propojující architektuře a vytvářející sítě pro propojené myšlení budoucnosti. Veřejné knihovny jsou tedy dnes především třetím místem, životním prostorem s lokální identitou obce. Nevím, jestli jste se někdy setkali s pojmem třetí místo. Setkali jste se někdy s pojmem třetí místo? Vymyslel ho vlastně americký sociolog v roce 1989, Ray Oldenburg. Kdy třetí místo odpovídá tomu, je to veřejný prostor, který je dostupný zdarma nebo opravdu levný, kam návštěvníci mohou přijít a odejít, jak se jim zlíbí, kde sociální status nebo finanční situace nehraje žádnou roli. Takovými místy jsou parky, muzea a knihovny. S tímto konceptem třetího místa hodně dlouho třeba pracuje světoznámá kavárna Starbucks. Co by měla být ideální knihovna? Ideální knihovna by měla být všech 5 P, které definoval pan doktor Ladislav Kurka, asi jeden z mála, který se věnoval architektuře knihoven u nás. Tohle je jeho publikace. Takže knihovna by měla být přívětivá pro uživatele, pohodlná pro zaměstnance, příznivá pro fondy, působivá zvnějšku i s interiérem, přístupná svou polohou pro uživatele. Jak by měly vypadat ty prostory a čím jsou ovlivněny?
samozřejmě funkce a typem knihovny. Jiné požadavky má muzejní knihovna, jiné požadavky má veřejná knihovna, jiné požadavky má národní knihovna a jiné požadavky má třeba lékařská knihovna. Samozřejmě velikost obsluhované populace, takže záleží na tom, jestli knihovna má, se nachází v obci, kde je 500 obyvatel, nebo v obci, kde je 30 000 obyvatel. Blízkost jiných knihoven, typ nabízených služeb, velikost a uložení knihovního fondu, aktivity uživatelů v knihovně a uspořádání provozních toků. Všechny tyto vlastně tady tyhle požadavky jsou v dokumentech ve standardu pro dobrou knihovnu a v dokumentu doporučení pro zařizování a výstavba knihoven, anebo také v mezinárodní normě, která se věnuje výstavbě knihoven. Které tři podstatné faktory ovlivňují prostory knihoven? Jsou to klíčové potřeby jednotlivých uživatelů, že knihovna není statická, neustále probíhají změny krátkodobého i dlouhodobého charakteru. Moderní technologie jsou jedním z nejdůležitějších činitelů, které ovlivňují podobu knihovny, to jsme mohli vidět vlastně, když jsme si udělali ten krátký historický výlet. Anglický knihovník Andrew MacDonald definoval 10 kvalit dobrého knihovního prostoru a už v roce 2007 tyhle 10 bodů vlastně platí dodnes. Je to, nachází se v publikaci, kterou vydává IFLA, jmenuje se Library Giving Guidelines. Řekl, že veřejná knihovna jako inspirující prostor, který člověka natchne, který odráží ducha instituce, knihovna jako ikonu, symbol vysoké školy, obce a institutu. Takže knihovna by měla být funkční. Měla by to mít místo pro práci, vzdělávání, místo komunikace a místo soustředění. Proto by knihovna měla být docházkové vzdálenosti, což je asi tak 15 minut. Měla by být zřetelně označena, což vidíme tady, to je obecní knihovna ve Stativnici, která má nápis zabudovaný do zábradlí. Měla by být jasné provozní schéma, a měla by se propojit s venkovním prostorem. Tady vidíme krásný příklad venkovního prostoru, který se nachází ve dvoře městské knihovny Písek. Měla by být samozřejmě flexibilní a variabilní, aby mohla možnost měnit uspořádání interiéru, aby se dal snadno využívat a střídat účely, snadno střídat účel jeho využívání. Mobiliár by měl být posuvný, tak vidíme na obecních knihovnicích tady nedaleko za Brnem. To je maličká knihovna v jedné místnosti. Tyhle dva regály jsou posuné, takže když paní knihovnice si dělá nějakou velkou akci, odsune regály, přisune stoly a má místo pro workshopy. Zároveň tady zezadu může vyjet plátno, se nastará židle a mají tam z toho vlastně provídací sál. Knihovna, architektka použila systém těch závěsů, takže když je potřeba knihovnu uzavřít, tak se zahrnuje jen ty závěsy a je z toho reprezentativní místnost, třeba jako volební sál. Knihovna by měla být snadno přístupná, která zve návštěvě. Uživatel by se zde měl cítit dobře, jako třeba v oblíbené kavárně. To je příklad pražské knihovny pobočka Zahradní město a zde je pobočka Jezerka, která vznikla přebudováním bývalého bankovního institutu. Moc pěkná pobočka, určitě doporučuji navštívit, když budete v Praze. Knihovna by měla být mnohostranná a rozmanitá, měla by být taková, aby poskytovala prostor pro široké spektrum aktivit a vzdělávání pro všechny věkové skupiny. Tady máte příklad zašívárny, což je prostor pro mládež. Tady nachází se v Hodoníně. Zde bych zmínila jenom to, že designérka vlastně ten prostor navrhovala spolu se studenty ze střední školy. Takže je to prostor šitý na míru. Vidíte tady herní křesla, korbále. Součástí jsou samozřejmě i knihy, ale si už nevešly na fotku. Tady máme příklad velmi populárních makerspaceů nebo Fab Labů. To je školní knihovna inovativního a vzdělávacího centra International School of Prague. Tato knihovna vznikala vlastně s pomocí odborníků z Velké Británie, specialistů právě na knihovní prostory. A zde máme příklad prostoru pro děti, opět malá knihovna. V jedné místnosti, kdy vlastně toto je dětský koutek,
A pan architekt to pojal tak, vlastně ten korál přináší děti do světa knih. Knihovna by měla být interaktivní. Prostor by měl být dobře zorganizovaný, nábytek by neměl překážet, měly by ty komunikační cesty by měly být prostě jasně dané a zřetelné, aby se nám tam ten vyzývatel nestrácel. Tohle je opět školní knihovna inovačního vzdělávacího centra v Praze. Knihovna by měla být motivující a inspirující. Měla by vytvářet takový prostor, který nerozptyluje, ale inspiruje. Knihy kolem stěny ještě nedělají atmosféru a přednáškový sál nejsou náhrada ze specifičnosti německé práce. Každá knihovna je jiná, každá knihovna by měla být unikátní. Měli bychom se vyvarovat toho, abychom, když někde vidíme, co se nám líbí, abychom se to snažili dát do prostoru, třeba do našeho prostoru v knihovně, do kterého se to absolutně nehodí. Nabízí vhodné prostředí pro uživatele média a technologie. Má příjemnou atmosféru, dostatek přirozeného světla, umělého osvětlení a nabízí akustickou pohodu, což je vhodná podlahová krytina. Má vhodné barevné řešení, které je nutno rozlišovat, jakou zvolíme barvu. Je to nutno rozlišit podle účelu prostoru. Jinou barvu dáme do dětského oddělení, jinou do čítárny, jinou do studovny. Má samozřejmě odpovídající zázemí pro zaměstnance. Tady jsem dala příklad knihovny Veselý nad Moravou. Pan architekt Ondračka se inspiroval skandinávskými knihovnami. Ale tato knihovna je zajímavá tím, že veškerý fond má vlastně ve volném výběru, když je to knihovna, která je v obci, který má veselý, myslím, že na 10 000 obyvatel. Dětské oddělení. Pozřejmě, že poskytuje ochranu a bezpečí, to je vybavení knihovny, fondy, ochrana před poškozením, odcizením, zneužití. Samozřejmě jsou důležitá datová centra a ochrana před útoky. Nevím, jestli jste zaznamenali, že myslím, před rokem nebo před dvěma rokami byla hackery napadena dokonce Národní knihovna. Knihovna by v současnosti měla být efektivní a udržitelná. Udržitelná knihovna je taková, která bere v potaz environmentální, ekonomickou a sociální udržitelnost. Organizace IFLA má dokonce proto soutěž, která se jmenuje Green Library Award, kterou vyhlašuje každý rok a tuto cenu obdrží ta knihovna, která prostě zohledňuje tady tu environmentální stránku. Tady mám knihovnu Klášterci nad Odří, která je z kulturním centru, součástí kulturního centra a je to jedna z prvních vlastně knihoven, která je vybudována v pasivním stylu. Tato budova využívá teplo z návštěvníků, takže čím víc lidí tam je, tak tím je tam větší teplo. V zimních měsících ho čerpá ze slunečních patrosků, které pronikají velkými okny. Chlazení domu na pomáhá chladící jednotka, to je velký barel s vodou, který je umístěný na střeše a vytrání je pomocí rekuperace. Na střeše jsou umístěny solární panely a dešťová voda je využívána k zálivce v okolí zeleně. Samozřejmě, že by měla být odpovídající pro požadavky informačních technologií, technické podmínky, včetně kvalifikovaných zaměstnanců na obsluhu, jako jsou Ozoboti, FabLaby, Learning Commons, to je propojení virtuálního učení spolu s fyzickým prostorem, pomocní roboti, to je příklad ze Singapuru, kdy vlastně robot vyhledává ztracené knihy, které vlastně knihovníci nemohli už dohledat. A samozřejmě do knihovny začíná pronikat virtuální realita. Já nevím, jestli chcete pustit video, jak používají virtuální realitu v knihovně v Dánsku. To zkusím pustit. Já to pustím bez zvuku. UR is used by the Herning Library in Denmark. Oni to asi neuslyší online, ne? Let's see how they implemented our augmented reality playground. Já tam dám titulky. Tady máte vlastně takového virtuálního knihovníka.
Teď jsem vám chtěla ukázat některé knihovny, které mohou sloužit jako příklad dobré praxe. Mám to rozdělené od nejmenších knihoven až po tu největší, protože vlastně funkční a typologické rozsazení tady v České republice se dělí do tří kategorií, do 5 000, 10 000 a nad 20 000 obyvatel, 40 000, pardon, 4. Tady toto je maličká knihovna, která se nachází ve Svitavce. Tato knihovna je součástí Léberovy vily. Zde velkou část trávila vlastně paní Greta, velkou část svého dětství trávila Greta, která později vlastně bydlela ve vile Tugendhat, zde to patřilo jejím rodičům. A knihovna měla velmi nedůstojné prostory, bývalé ložnici a koupelně, a později vlastně se pan starosta uvolil a přestěhoval knihovnu do tří místností, které dřív sloužily jako reprezentativní. Tu modernizaci prováděla Iva Machová, která se vlastně snažila zachovat ráz celé té věly a proto použila za to vybavení prvky ve stylu Art Deco. Další knihovnou, která je zajímavá, je IGI Vratislavice. Knihovna Vratislavice na Dnisu a jmenuje se IGI Vratislavice. Knihovna vznikla vlastně díky rekonstrukci, to je objekt bývalé fary, kde je kulturní centrum a zde je přistavena nová knihovna v takovém ocelovém plášti. Knihovna je spojená s, vlastně s tím centrem tady prostraným průchodem, anebo se dá projít podzemím. V podzemí se nachází obrovský přednáškový sál, který funguje i jako kino. Tady, jak vidíte, ten malý okýnko, tak to je tady tohle posezení, kdy lidé si můžou tady sednout na tyhle schody a mají krásný výhled do celého zámeckého parku. Knihovna se jmenuje IGI Vratislavice proto, že je pojmenována po místním rodákovi, Ignáci Ginskajovi, který je vlastně, který zde měl továrnu, to je ten podzemní kinosal, který zde měl továrnu na koberce a to tvoří vlastně i hlavní interiérový prvek, je ten koberec toho Ignáce Ginskaj, který byl Ignác Ginskaj. A ten koberec je promítán videomapping, kde vlastně můžeme zhlédnout v historii těch Vratislavic. Ještě bych chtěla zmínit, to jsem tam neřekla v těch 10 bodech, že je velmi důležité, aby ta knihovna měla něco, co spojuje s tím místem té obce, jo? Tady je to vidět třeba na těch Vratislavicích, co je pro tu obec typické, třeba ten místní rodák nebo slovácký folklor, vinařský kraj. Jo, tady máme výpuční půl, dětský koutek, opět ten koberec. Další knihovnou, kterou tam mám, je to knihovna Vysočina, je to krajská knihovna Vysočiny, která po 125 letech získala budovu jenom vlastně určenou přímo pro ní. Tato budova je zvláštní tím, že využívá zelené prvky, která by měla budovu ochlazovat. Tady ty nástěnné koberce, ale bohužel firma to nějak špatně dodala, protože to tam uschlo, nevím, jak to tam teďka mají dořešený. Na střeše té budovy je letní čítárna a hlavním interiérovým prvkem této budovy je tady to posezení se stěnou ze živých květin a máte přímo jako výhled na ulici. A konají se zde různé besedy, akce a přednášky. To pár fotek z Vysočiny. Tady je hudební klubovna, hlavní informační bod hudební klubovny. Tady je zákoutí pana malíře Zrzavého, protože on to pobýval. A tady ta letní čítárna na terase. Dětské oddělení. Takhle vypadá budova zvenku. Další knihovnou, kterou tam mám, je městská knihovna Písek. Tu také doporučuji navštívit. Je to knihovna, která je umístěna v bývalé základní škole, která se nachází přímo v historickém centru Písku. A tato empírová stavba sloužila až do roku 2002 vlastně školním a vzdělávacím účelům. Architektovi se podařilo velmi dobře pracovat s tím interiérem, který byl vlastně určen pro vzdělávací účely. Vlastně pro školu.
Zajímavostí je vlastně tady ta terasa, to atrium, co se nachází uvnitř. Tam, tam jsou vodní prvky, herní prvky, přilehlá terasa s kavárnou, velmi často oblíbená a je hojně často využívaná a oblíbená. Tady ta budova je nově přistavená a zde je skladiště. A tady ta fasáda má vlastně evokovat police v knihách. Tady je polytechnická učebna, kdy vlastně jedna stěna je obložena základovými deskami z počítačů. Tohle jsou stoly a jsou vlastně pracovní stoly a tohle je jenom jako ozdobná dekorace, opět prvky, komponenty z počítačů. Toto je oddělení pro mládež. To je pracovní místo, kde se odehrávají šicí kroužky, dětské oddělení. A tady taková zajímavost, stěna, která obsahuje 11 000 pastelek, které si děti můžou půjčit a malovat tam na přilehlou zeď, která je samostírací. Tady je oddělení pro dospělé. Zvláštností této budovy je, že má astronomickou pozorovatelnu, což je tady, s vlastním dalekohledem, takže tam mají pravidelné pozorování noční oblohy a na této střeše je výukový geologický park. Poslední knihovnou, kterou bych vám chtěla ukázat, je Česká vědecká knihovna v Českých Budějovicích, teda spíše její přístavba. Tuto budovu navrhl ateliér Kuba a Pilař, architekti, kteří jsou autoři mimo jiné také knihovny tady na Masarykové univerzitě, vlastně tady na Fieldě. Tato knihovna má evokovat jakýsi levitující pavilon. Světlo je přiváděno jak z boku, tak těmi vrchními světlíky. A tato střecha je vlastně pochozí zelená. Takhle to vypadá uvnitř. Ještě bych tady zmínila takovou zajímavost. Tady vidíte ten balvan. To je více než to tu nový balvan, který zde sloužil od roku 1984 jako přírodní socha, protože to bylo jako dělnické muzeum a ten kámen se nacházel tady, tak musel být přistaven obrovský jeřáb, aby ten balvan přesunuli sem a udělali vlastně prostor pro tuhle přístavbu. To je ten balvan, dovezen z Novohradského dolu. Pak tady máme netradiční pobočku Pražské knihovny, je to pobočka DOK 16, která vlastně slouží jako hlavně řemeslná dílna, kde se pořádají různé praktické výukové kurzy. Současně je samozřejmě i malá knihovnička, ale ní se zde nepůjčují dom jen prezenčně, ale slouží primárně jako makerspace. Nachází se na náplavce. A zde mám další pobočku městské knihovny, je to první samoobslužná pobočka v České republice, kdy vlastně čtenář přijde, vypůjčí si knížky, které jsou tam pro něho nachystané, načte si je sám. Knihovník je zde přítomen jenom jednou denně od 1 do 5 v pondělí, jinak je vlastně k dispozici online. Nachází se v nákupním centru. Zde už se dostáváme do zahraničí, kde bych chtěla představit 3 knihovny, které mě velmi inspirují a můžu sloužit jako, které jsou velmi nadčasově navržené. Tohle je knihovna ve Francii, která se jmenuje Médiathèque Loisirs Vie. Přímo to třetí místo má v názvu. A ta knihovna byla navržena tak, aby splňovala funkci třetího místa. Tvar budovy je navržen jako jednolitá linie, jako vinoucí se stuha kolem té budovy. Mám poslím to video. Knihovna se nachází vlastně v blízkosti aleje vzrostlých platanů, které dodává místu přirozený stín prosklenému přízemí a zároveň vytváří dojem přírodní fasádu budovy. V budově se nachází výstavní prostor, místo pro kreativní činnosti, hudební studia, kavárna a restaurace. Různé programové činnosti se navzájem prolínají a vytváří tak dynamický systém. Zároveň část místnosti nemá přesně definované využití a dává tak možnost pro flexibilitu a improvizaci. To je vlastně budova z roku 2016.
je právě tady jeden z těch prostorů, který má definovanou přesnou tu funkci, tu lidi může využívat podle sebe. Další zajímavou knihovnou je knihovna v centrální knihovna v Calgary v Kanadě, která vznikla v roce 2018, opět norský ateliér Snoheta. Ta fasáda má evokovat jsou to bílé prvky, které mají připomínat kusy ledu v Kanadě. Chrání interiér od přímého slunečního svitu a zároveň vytváří efektní zdobný prvek. Zajímavostí této knihovny je, že pod ní dokonce jezdí městská hromadná doprava. Ten interiér je typicky skandinávský. Tam jsou interiérové prvky, které se hodně používají ve Skandinávii. Hodně obložené dřevem, působí to měkce a přitom dynamicky. Další knihovnou je knihovna Deichmark Bjørvika, která se nachází v Oslu, v Norsku, postavená v roce 2020, dokončená v roce 2020 a v roce 2021 získala ocenění od IFLI, která každý rok vyhlašuje soutěž nejlepší knihovna roku 2021, kde zohledňuje nejen tu stavbu, ale samozřejmě ty aktivity a činnosti té knihovny, jak propojuje tu společnost. A samozřejmě s ohledem na tu udržitelnost. No, opět pustím video a budu vám k tomu něco říkat, když to máme bez zvuku. Tak jsem se pojala na reklamu a krémy. Veřejná knihovna Deichmann Bjørvika je první a největší knihovnou v zemi. Má přes 20 poboček a registrovaní uživatelé mohou využívat každý den od 7 do 11 hodin. Základním požadavkem vedení knihovny bylo, aby to byl dům, který inspiruje návštěvníky prozkoumání všech zařízení a aktivit, které moderní knihovna může nabídnout. To motivovalo architekty k tvoření otevřené a zajímavé budovy. Knihovna je pojmenována po Karlu Deichmannovi, jehož sbírka knih se stala v roce 1785 základem pro tuto městskou knihovnu. Vzhledem k tomu, že pozemek, na kterém se nachází na nábřeží, je poměrně malý a navíc limitovaný městskými regulativy, tak aby se zabránilo výstavbě příliš velkého počtu pater, vyčnívá budova na její půdorys. V suterénu se nachází kinopřednáškový sál, přízemí občerstvení, restaurace s oddělením novin a časopisů. První patro je určeno pro děti a beletrii. Druhé a třetí patro mají více uzavřených zón a jejich součástí jsou nahrávací studia, mikina a herny. Poslední knihovnou, kterou bych vám chtěla ukázat, je knihovna v Holandsku. Je to knihovna holandského designéra a knihovního vývojáře, ne, vývojáře knihovních systému Advose, který se vlastně knihovnami zabývá, návrhem knihem zabývá už přes 20 let a navrhuje knihovny nejen v Nizozemí, ale i v Norsku, Dánsku, v Německu. Pracuje intenzivně s konceptem třetího místa a v těch knihovnách používá typické prvky, které jsou úzce spjaté s tím daným místem. Tady v té knihovně je to například podlaha,
která je vlastně z takových hliněných cihel, které jsou typické pro holandské stodoly. Mám s tím video z tohoto. Jsem toto video dala nakonec, protože jsme začínali, když jsme se bavili o knihovnách, tak jsme začínali s tím, s definicí třetího místa, tak abyste viděli, jak vypadá klasické třetí místo v knihovně, tak je to je to tato knihovna a knihovny vlastně tady toho designera Advose. Součástí knihovny je malý divadelní amfiteátr, hudební zóna a takovou zvláštností je, že uprostřed knihovny je veganská restaurace. Tady bych ještě se zmínila k holandským knihovnám, že holandské knihovny, všechny holandské knihovny používají jednotné logo. A to je tady to oranžový, takže když přijdete do jakéhokoliv města nebo malé obce v Holandsku a uvidíte tam tady tohle logo, tak víte, že to je knihovna. A už se blížíme k závěru a já jsem si tady nachystala takových pár podnětů k zamyšlení, jak budou asi vypadat knihovny za 50 let. Neztratí knihovna svůj původní význam, uchovávání a šíření informací a kulturního dědictví? Jak moc ovlivní virtuální realita prostor knihoven? Budou knihovny pro své služby potřebovat ještě fyzický prostor? A co knihy nezmizí do depozitářů? A knihovníci, jaká bude jejich pracovní náplň? Ještě nakonec nevím, jestli budeme mít studenti k dispozici tu prezentaci, tak tady jsem ještě nakonec dala nějaké zdroje, kde můžou vlastně čerpat informace a tady z čeho jsem čerpala. Tak děkuji za pozornost. Moc děkujeme za zajímavou prezentaci. Já teda možná mám větší sdílení, ještě aby nás studenti vidí. A zeptala bych se vás, která z těch knihoven, z těch modernějších, které jste ukazovala, se třeba nejvíce líbí vám a proč, jestli je nějaká konkrétní pro vás inspirací a v čem? Pro mě určitě ten Písek, tam jsem byla a proč se mi líbí. Je netradičně navržená a architekt tam pracoval co místnost, tak to jiný interiérový prvky, takže to nevzalo všechno přes kopíra. Tady se většinou navrhují knihovny tak, že dětské oddělení, dáme tam regály stejné barvy, nebo jinak třeba zbarvené, ale světla jsou stejné. Ty pulty jsou tam stejné, ale tady máte co oddělení, co jiná místnost, tak jiné sedací prvky, jiné osvětlení. A hlavně, když jsem tam přišla v době prázdnin do té knihovny, tak ta knihovna byla plná lidí. To se mi ještě nikdy nestalo. Plné dětské oddělení, plná ta terasa a beletry a naučné taky strašně moc lidí. A oni se tam vrací proto, protože je tam fakt jako dobře. Musím jako říct, že tam fakt je dobře v té knihovně. Super, děkuji. A ještě se zeptám, kdyby naše studenty téma architektury knihoven natolik nadchlo, že by s vámi chtěli nějak navázat spolupráci. A vy jste říkala, že jste v tom metodickém centru sama zatím. Je nějaká možnost spolupráce, třeba co se týče praxí a stáží, nebo by chtěl někdo u vás psát diplomku pod vaším vedením, vlastně uvést jako konzultanty, tak jestli byste se bránili takové spolupráci? Určitě ne. Já budu jenom ráda, že se dostane víc jako do škol to téma architektury knihovny. Myslím si, že to je důležitá součást jako výuky, ne úplně, že by to mělo být taky hlavní předmět, ale aspoň nějaká zmínka by měla být prostě při výuce toho knihovnictví. Takže klidně se na mě můžou obracet. Super, tak jste slyšeli, že můžete oslovit paní magistru, a kdybyste si chtěli nějak zapojit. Já se nyní podívám do chatu, jestli tam máme nějaké dotazy a tímto vyzývám studenty, i co jsou tady s námi fyzicky, i ty v onlineu. Jestli mají na paní magistru nějaké otázky, tak nastal čas je položit.
No, já mám dotaz, jak moc ta vaše práce ovlivňuje tu závěrečnou podobu té knihovny, že jsem o to, tak vy vlastně zprostředkováváte ten produkt po finální verzi té nové nebo zrestaurované knihovny, ale jestli se do toho nějakým způsobem dopustujete do té vizuální stránky, nebo pouze dáváte dohromady toho klienta s tím architektem. Pardon, já to možná jen zopakuju do online. Otázka byla, jak moc přímo práce paní magistry ovlivňuje finální vzhled knihovny. My to konzultujeme, ideálně je, že ten knihovník, architekt, a nejlépe ještě zřizovatel vlastně podílí od začátku na tom procesu vzniku té nové knihovny. A já se na tom podílím tak, že oni navrhnou nějaký návrh a teď tam vidím prostě to umístění toho oddělení dětského nebo výkučního pultu a já s nima konzultuji s spoustýma knihovníkama, jestli to bude vyhovovat prostě to těm uživatelům. Takže já se to pak dívám jako z vnějšku, ten knihovník už to nemusí vidět, že to nemusí fungovat, má takovou profesní slepotu, architekt taky, a architekt mě naslouchá, ne, že mě poslouchal, jako, aby vnímal vlastně, co ta knihovna potřebuje. Takže spíš jenom taková konzultace, já jim do toho nezasluhuju, já jim jako nenařizuju, že ten pult musí být tady, jo. Já jim to jenom prostě říkám, že takhle by to bylo lepší, nebo prostě, že můžou nastat nějaké komunikační střety. Děkuji za odpověď. Další otázky? Taky zatím nic nemáme. Tak možná dám ještě prostor vám, jestli chcete něco vzkázat našim studentům, třeba co je podle vás tomhle tématu podstatné, nebo na co by se oni měli zaměřit v průběhu svého studia. Se podstatný pár kdybych řekněho ven, určitě naslouchejte uživatelům, naslouchejte, co oni potřebují, co se jim nelíbí, co se jim naopak líbí, a hlavně jezděte po knihovnách a inspirujte se a dívejte se, jak to dělá jinde. Do zahraničí, do Skandinávie. Knihovna prostě není určitě víte o jenom o půjčování knih. Je to primárně o knihovníkovi, jaké služby poskytuje lidem a jak se k ním chová. Tak jo, tak moc děkujeme, že jste přijala pozvání a za milou přednášku a za diskuzi. A třeba se ještě uvidíme někdy na nějaké jiné akci nebo při jiné příležitosti. Děkujeme. Já děkuji za pozvání.